Zdravím vás, tady Želvík neboli Tortoise v dalším tutoriálu na Aliance, tentokrát ze hry Keep Talking and Nobody Explodes. Vrhneme se přímo na to. O čem je tento modul? Můžete se vžít do dob středověku, kdy byly hrady a různé armády, rytíři a tak dál. A přesně budete v atmosféře, které potřebujete být. Víte, že ten modul je takový tmavý, jsou tady nějaké šipky doprava, doleva, máme tady Attack, Defend, Pass, tři možnosti, na tohle klikat nejde. A můžu tady cyklovat mezi nějakými třemi areami, třemi, konkrétně jsou to teda tři hrady. Vždycky tam máme Area 17 nebo nějaké jiné číslo. Tady je potom barva banneru toho daného hradu. Tady je emblem toho daného hradu. Tohle konkrétně je oheň, takže Blue Flames. A pak tady je nějaký vzor, jak jsou tam nakreslené ty čáry přesto. Tady tento vzor se jmenuje Chevron. Spíše se to sch, tady tento. Tak, a takhle máme popsané vždycky každý z těch tří hradů. Náš hrad má nějaké staty taky. Máme nějakou obranu naší armády, jako obranu, jak máme postavenou třeba hradby a tak dál. Potom máme nějakou sílu útočnou, která se jmenuje Strength. A potom máme nějakou velikost naší armády, která se říká Size. Na základě toho my spočítáme score a až máme dané score, které se potom spočítá tady podle nějaké dolní formulky, tak potom budeme zjišťovat, jestli můžeme s nepřátelem bojovat tak, že na ně budeme útočit, anebo se proti ním budeme pouze bránit. Tento modul se jmenuje Alliances, to znamená jako spojenectví, z toho důvodu, že naším úkolem je právě zjistit, kteří jsou spojenci, kteří jsou nepřátelé. Na spojence dáme pás, protože ty jsou spojenci, a s nepřáteli budeme bojovat právě jedním z těchto dvou možností. Tak. Je to hodně závislé na Edgework, takže si vezmeme první Edgework. Máme pět widgetů, takže uvidíme. Máme čtyři ve třech. Baterky. Máme rozsvícené IND a pak máme jeden portplate, který obsahuje paralelní a sériový port. Tak, no to je všech pět widgetů, ještě sériové číslo samozřejmě, což je 2 Tango 2, Juliet Mike 6. Tak, někdy když se takto říkám anglicky. My jsme byli u téhle. Takže první, co chceme, tak si spočítat teda staty našeho hradu. Tak pojďme na to. Žádný z nich nemůže být záporný, pokud nějaký by vyšel záporný, tak prostě odstraníme minus, takže minus dvojky by byla dvojka a tak dál. Tak, defense bude první, potom chceme strength, potom chceme size a na konci jsem říkal, že si spočítáme score. Tak, takhle je dobré si to předpsat. Tohle potom budeme počítat i u nepřátel, takže já si to jednou skopíru, dokud je to prázdné a pak to tam někde použiju znovu. Tak, obrana. Je to počet rozsvícených indikátorů. Máme jeden rozsvícený, takže jedna. Plus the amount of distinct ports, to znamená port types. To znamená, kolik máme typů portů. Nejenom samotných portů, ale typů. Vidíme, že máme dva porty a každý jiného typu, takže máme dva typy. Takže to je dva. Kdybychom tady ale třeba měli ještě další takovýto port plate, tak tohle už jsou tři porty, ale dva distinct porty, neboli dva port typy. Takže distinct port znamená vyloženě typů. Takže tohle dva. Ale my máme dva i tak. Takže plus dva, jedna plus dva je tři. Vidíte, že jsou tady možná ještě takové hvězdičky, a když se podíváme na ty hvězdičky. If there are no batteries indicator spots, just use one. Co to znamená? Pokud se bavíme o indikátorech, tak na to platí to o indikátorech, pokud o distinct portech, tak to platí o portech, a pokud o baterkách, tak to platí o baterkách. My jsme měli rozsvícené indikátory. Pokud žádné indikátory nemáme, máme použít jedničku. My máme, takže to neplatí, takže prostě použijeme, kolik jich máme, máme stejně jedna, takže jedna. Tohle taky, máme porty, takže v pohodě to neplatí. Všimněte si, kdyby jsme porty neměli, vůbec žádné, měli jsme prostě třeba žádný portplate nebo jenom jeden prázdný, tak v takovém případě by to byla nula, no ale ta hvězdička nám z toho udělá jedničku, takže tady tohle číslo bude vždycky minimálně jedna. Rozsvícené indikátory, tady už je to trošku jiné, tady je to velice záludné a ukážeme hned, co je na tom záludné u počítání strength. Takže pojďme na strength. To má být poslední číslo seriálového čísla, to znamená šestka. Kdyby to byla nula, tak je to prostě nula. Vidíte, tady není žádná hvězdička, takže prostě normálně to číslo, nebo ta číslice přesněji. A plus the amount of unlit indicators. Kolik máme nerozsvícených? Aha, žádné. Takže plus nula. Ale je tam hvězdička. If there are no batteries indicators ports, just use one. Tady na to applyují ty indikátory. Máme nějaké indikátory? Ano, máme. Pozor.
My máme indikátory, akorát ne nerozsvícené. Máme IND, což je indikátor. Takže tady to neplatí, tady to pravidlo, a zůstává tam normálně plus nula. Kdybychom neměli ten IND, měli bychom to prostě takhle, tak v takovém případě je tady plus jedna a tady by bylo taky jednička plus dva, takže pořád tři. Takže kdybychom neměli nic, tak by nám to ve skutečnosti zvětšilo o jedna sílu. Což je trošku taková divná věc, na kterou si musíme jako zvyknout, ale tak to je. Takže to je tady to záludné. Kdybychom žádné indikátory neměli, tak tady je to jedna a tady taky jedna. Když bychom měli jenom nerozsvícené, tak tady je to prostě nula a tady je ten počet nerozsvícených. Když jenom rozsvícené, tady je počet rozsvícených, tady nula. A když obojí, tak prostě počet rozsvícených, počet nerozsvícených. Takže pozor na to, tohle je strašně záludná věc. A teď pojďme teda na size. To je průměr aritmetický čísel v našem serial numberu. 2 plus 2 je 6 a 2 plus 2 plus 6 je 10 a to děleno třemi, protože máme tři číslice, takhle se počítá aritmetický průměr, že jo, součet číslic plus, nebo čísel plus, teda děleno jejich počtem. Takže kolik je 10 děleno třemi? No to vyjde nějakých 3,333. A pozor, máme desetinné číslo, co s tím? Máme ho zaokrouhlit dolů. Zaokrouhlit dolů vždycky znamená chytit to a smazat desetinnou část. Takže i kdyby to bylo prostě 3,999, ne pardon, to je, kdyby to bylo 3,888, to je přesnější, 3,888, tak tady tohle bude pořád trojka. Tak, to je 3,999, to by bylo prostě přímo rovno čtyřem, takže tam není co zaokrouhlovat. Tak, dobře. A potom ale minus počet baterek, takže pozor na to, tohle vypadá jako OK, aritmetický průměr zaokrouhlený dolů. Když to děláte rychle, tak můžete zapomenout odečíst počet baterek. Takže ještě odečíst počet baterek, ty máme 4, size minus 4 je minus 1, a hele, if final stat is less than 0 multiplied by minus 1. Takže tady prostě odstraníme to znaménko minus 1 a zbyde to jenom 1. A teď, jak spočítat skóre? Kdyby nebyly baterky žádné, tak je tohle vždycky minimálně 1, podobně jako tady u portu. Tak, a jak se počítá skóre? Já si rád vždycky skočím sem a spočítám si ho dopředu, ať vidím, jako jak na tom jsme. Máme tady formulku 2a plus d a to celé krát 0,5s, kde ačko je attack strength score, takže ten prostřední stat, strength. Defense, to je to dčko, tak to je to naši první, def. A size je sko, to je tam náš poslední stat. Takže vlastně musíme zdvojnásobit ten prostřední, 2x6 je 12. Přičíst tomu ten první, to je 15. A teď to vynásobit 0,5s. No ale krát 0,5 je to stejné jako děleno dvěma. Takže vlastně můžeme dát krát s první, což bude krát jedna, a pak děleno dvěma, takhle nakonec. Proč to je tohle lepší, než jako tam tím způsobem? Pokud to počítáte na kalkulaci, tak je to samozřejmě docela jedno. A pokud to děláte rychle z hlavy, tak je dobré si to nechat takhle. A jedno z těchto číslic, z těchto činitelů, číslic, čísel, jedno z těchto činitelů bude možná sudé. V tomto případě zrovna není. Ale většinou se stane, že jedno z nich je sudé. V takovém případě, dejme tomu, že by tohle byla čtrnáctka, v takovém případě já můžu tohle vydělit těma dvěma a teď to vynásobím a vyjde mi to. A bude to sedm. No ale protože je tady patnáctka, tak to udělat nemůžu. Tak v takovém případě, když jsou obě lichá, ty čísla, tak je dobré jich prostě vynásobit. Tady je 15 krát jedna 15. A teď to teda vydělit a vyjde mě 7,5. Co s tím? Zase desetinné číslo. Pozor, tady je důležité pravidlo. Round down for enemies. For enemies. Tohle není jsou nepřátelé, to je náš hrad. Takže ne. And round up for your own score. Takže my, když počítáme naše score a vyšlo nám desetině, tak ho budeme zaokrouhovat nahoru. Co znamená zaokrouhlit nahoru? Automaticky znamená oddělit desetinnou čárku a přidat jedničku. Takže 7,5 se zaokrouhlí na 8. Pozor, i kdybychom měli třeba 2,2, tak tady tohle se zaokrouhlí nahoru na trojku. Takže není to takové to zaokrouhlení, které se učí ve škole, jakože pětka ještě jde nahoru a čtverka dolů. Tady to je zaokrouhlit dolů a nahoru. Zaokrouhlit dolů znamená zbavit se desetinné čárky, zaokrouhlit nahoru zbavit se jí a pak přičíst jedničku k výsledku. Tak, takže pozor na to. Takže tady je to 8. Takže naše skóre je 8. To není nějak jako super silné, většinou je dobré tak mít třeba kolem dvacítky. Ale stalo se mi, že jsem měl i 60, je to myslím v mém anglickém tutoriálu. Tak, pojďme se podívat teď, co s tím dál. Teď teda už použijeme to, co je doopravdy na tom modulu. Všimněte si, doteď jsme pracovali jenom s tímhle. Takže kdyby měl expert čas, tak tohle si můžu udělat sám prostě v klidu. A bude to platit pro všechny moduly na té bombě. Náš hrad má prostě takovéto skóre. Ty ostatní staty nejsou důležité už, jakmile máme skóre. Teď si potřebujeme napsat ty ostatní hrady. Takže Castle 1, ten vidíme, že je Blue, Flames, Chevron a je to hashtag 17.
číslo 17. Tyhle čtyři informace expert potřebuje, kdybyste mu to dávali přečíst jako diffuser, tak prostě řeknete hashtag 17 blue flames chevron, hashtag 12 green swords chevron, hashtag 17 magenta bones stripes. Takhle mu to přečtete. Kdyby tam byl takovýto symbol, tak tohle je none, to znamená, že tam nic není. Takže pozor, nic tam není znamená, ne že tam nic nebude, ale že tam je tento symbol. Což je jako přeškrtlé kolečko, že jo. Dává smysl docela. Takže to je docela důležité upozornit. No a teď co teda s tím? My to takto budeme dělat interaktivně, to je druhá možnost, jak to dělat. Poté, co jsme se nachystali offset, tak teď to můžeme dělat postupně. Takže musíme určit náš vztah k tomuto hradu. Jak to uděláme? Pomocí této tabulky. S tím, že, jestli znáte skewed slots, takové to for all slots a tak dál, tak to je přesně tady ten způsob, že my budeme dělat pro všechny tady ty věci. Akorát, tady to možná nabízí tak jako if then, že to bude jako jenom první a pak už nic. Tak pozor, tady potřebujeme projít úplně všechna pravidla. A všechna použít. A když se podíváte, tak tady je pravidlo třeba if the last number of the serial number is odd. No tohle bude mít společné všechny moduly na bombě, tím pádem i všechny tři hrady na tom modulu, že jo. No tak v takovém případě je dobré si udělat, co mám tak jako rád, tak si udělat takové jako all staty, které budeme přičítat jako ke všemu. A tady v tom manuálu si je značím žlutě, což znamená, to si můžete přepínat levý alt a potom 1, 2, 3, 4, normálně nad Q2TVE, tak tady jako můžete přepínat barvičky. Tak, takže to si dělám žlutě a teď se podíváme, jestli je to pravda. Je poslední číslo liché? Ne, je sudé. Takže tohle nebudeme nic s tím dělat. Dobře? Další, co tady je, bomb has exactly one vowel in the serial number, to znamená přesně jednu samohlásku. Ne, máme Tango, Juliet, Mike, ani jedno z toho není samohláska. Tohle je společné, takže žlutě, ale nic z toho nepoužijeme. Tohle už se může lišit, že jo, čísla těch hradů. Tady máme emblem nebo barva, to se může lišit. Emblem, a hle tady, there are two or less distinct ports on the bomb. Tu orle se znamená dva nebo míň typů. My máme dva typy, což je dva nebo míň. Takže ano, tohle je pravda. A tady je end, to znamená, musí to platit současně. Takže pořád to ještě může platit. Pokud tohle platí, tak ten zbytek platí. Pokud teda jako tak to celé platí. Pokud tohle neplatí, tak to celé neplatí. Takže odteď tohle můžeme ignorovat a zajímá nás jenom tahle první část. A tady máme ještě jednu věc, tady je zase background, to je ta barva, to nás nezajímá, zatím, a potom if there are more than two battery holders on the bomb. Kolik máme battery holdrů? Tři. Je tři víc než dva? Ano je. Musí to být víc než dva, takže dvojka není víc než dva, trojka je víc než dva. Takže tohle je pravda, a je tady or, musí platit buď tohle, nebo obě. No platí tohle, takže tohle celé platí. Je to společné tím pádem, protože jsme to tak jako udělali, že jo, protože, pardon, je to společné, protože prostě ty battery holdry jsou na celé bombě. Ale když se podíváte, co máme přidat, tak tady je to jako na základě barvy, to, co máme přidat. Takže místo žluté použijeme třeba fialovou, ať jasné, že to není červená nebo zelená, které já vždycky odklikávám. Ale jakože to ještě máme pořád přičíst. A tady to necháme tady jako otevřené. Dobře? A co tady s tím zbytkem? Ten zbytek teď musíme udělat už pro ty dané moduly. Takže tady budeme mít nějaký relationship. My jsme, tady máme tím pádem plus 0, protože tohle jsme nedali a tohle nevíme. Takže relationship začíná na 0. A tohle můžeme udělat to stejné i pro castle 2 a pro castle 3, což budou ty další dva hrady, které budeme v zápětí posuzovat. Tak, the banner to the left has an emblem. Tohle je úplně nejvíc levý castle, a když se podíváme doleva, tak je to cyklické ten modul. Takže od prvního doleva je třetí. Takže pozor na to a má emblem, to znamená, tohle není nan. Tohle jsou bones, to není nan. To znamená, ano má. A ten zbytek už víme, že pravda byla, takže tohle je správně. Tím pádem add the number of indicators plus one. My máme jeden indikátor, 1 plus 1 je 2, takže přidáme dvojku. To znamená, dostaneme dvojku. Pokračujeme. Tady u našeho pozor nezapomeňme si přepnout zpátky. If the banner has an emblem. Ano. Tohle není none, takže má emblem, ten zbytek už mě nezajímá. Add 3 points, takže tohle plus 3 je 5. If the area number of the castle je menší než 13, to je tohle. 17 není menší než 13, takže nic s tím nedělám. A vidím, ještě tohle nemáme označené. Máme přidat 1 pokud je žlutá, 2 pokud zelená, 3 pokud červená, 4 pokud jiná. Ona je modrá, takže plus 4. Plus 4 je 9. Máme relationship 9, co to znamená? Podíváme se tady. A máme vzít výsledek modulo 6. Modulo 6 znamená, budeme odečítat šestku do té doby, dokud nebudeme v 0 až 5. 0 až 5. Tohle není 0 až 5, takže minus 6 je 3, to už je v 0 až 5. A co dál? Pokud to číslo je 2 nebo 3, tohle je 3, takže to je ten případ,
tak je to nepřátelský hrad. Takže tohle je nepřítel. S ním budeme muset bojovat. Pokud ne, tak je to přítel, to znamená spojenec, a můžeme dát pás. Tohle je trošku záludné, pozor na to. Pokud byste dělali první hrad takhle na modul, a teď nám to vyšlo třeba čtverka, to znamená, jako podle toho, co to říká, je to spojenec a můžete zmáčknout pás, tak se může stát, že zmáčknete pás a dá vám to strike. Tak si můžete jako začít trhat vlasy, že jo? Proč? No, ten důvod je jednoduchý. Všimněte si tady té velké poznámky, která je tak jako skrytá zatím. Může se stát, že by nám u všech tří hradů vyšlo, že jsou to potenciální spojenci. Ale tady můžou být jenom dva jako opravdoví spojenci. Takže jeden z těch spojenců, kteří vypadá jako spojenec, je ve skutečnosti nepřítel. A jak já ho poznám? No, bude to ten, který tady z těch všech má největší číslo. Teď, když jsou tam dvě stejné čísla, if two castles are tied, the former castle is the enemy. To znamená, ten třetí by byl jako ten nepřítel, ale jinak takhle vidíme, že to je jako... Tady v tomto případě už jsme nepřítele našli, takže všechno ostatní, co bude jako potenciální spojenec, tak je už ve skutečnosti spojenec a budeme moc dát pás. Tady ale ne, protože tohle nepřítel, tak jdeme na další. Odškrtneme si všechno, co není společné. Tak a jdem dál, takže začínáme na nule. Pojďme začít menší než 13. Ano, 12 je menší než 13. Máme přidat hodnotu toho modulo 7. 12 modulo 7 zase, odečítám 7, dokud nejsme v range 0 až 6. Tentokrát, protože modulujeme 7. 12 minus 7 je 5, takže to je plus 5 je 5. Dobře. If the banner has an emblem. Ano, má to emblem, takže plus 3, to je 8. The banner to the left has an emblem. Ano, tam jsme teď byli, má. A tady ten end platí, takže to je taky pravda. Number plus indicators plus 1, plus 1 plus 1 je 2, plus 2 je 10. Je, protože máme jeden indikátor. Takže 10. A ještě tady ta barvička, jeden za žlutou, dva za zelenou. Máme zelené, takže plus 2 je 12. Co s 12? Modulo 6, no tak odečteme 6, to je 6. To ještě pořád není v 0 až 5, protože teď modulíme 6, takže 0 až 5. Takže ještě odečteme a jsme na 0. 0 už je v range 0 až 5 a vidíme, není to dvojka ani trojka, takže tohle je spojenec. V takovém případě můžeme zmačknout pás. A musíme přepnout další, mě to si zmačkal jsem pás, ale nepřepl jsem je to samo, takže musíte přepínat manuálně. Castle 3 a zase odklikejme a pojďme na to. Takže value menší není než 13. Má banner, ano, tedy má emblem, ano, má, plus 3. Banner to the left má emblem, ano, má, všechny mají emblem, takže i banner to the left má emblem. Jako všechny na tomto konkrétním modulu mají emblem. Takže přičteme 1 plus 1, to znamená plus 2. 3 plus 2 je 5, jak jsem udělal. A teď chceme 1, 2, 3, ani 1, takže plus 4, protože magenta. Takže to je 9. A 9 modulo 6 je 3, takže tohle je další nepřítel. Takže vidíte, můžou být nepřátelé i jako víc než jeden, jenom nesmí být 3 spojenci. Většinou jsou spojenci 2, a v tomto případě teda ne. Tyhle už jsme vyřešili, tak ty můžeme odškrtnout. A tady si teda skopírujeme tady tu defense, strength, score a tak dál. A co teď? Teď musíme u těch nepřátel spočítat jejich staty, aby jsme věděli, jestli s nimi máme, na nich máme zautočit nebo se bránit. Jak to uděláme? Jednoduše pomocí těch tabulek, které jsou tady krásně zvýrazněné, pomocí daných sloupců. Začíná se všechno na nule a potom jedeme a přičítáme. Takže první hrad je modrý, jsou tam flames a je to chevron. Všimněte si, doteď jsme nepotřebovali přesně vědět, co to je. Potřebovali jsme znát to číslo a potřebovali jsme vědět tu barvu a ještě vědět, jestli má emblem. Ale nepotřebovali jsme vědět, jaký je, nebo vůbec nic o tady těch, jako o tom vzoru. Až teď to potřebujeme, pokud jsou to nepřátelé. Tak a teď jak to spočítáme, tady to je 8, minus 2, minus 2, to je 4, takže obranu má 4. Co se týče prostředního, tak je minus 3 plus 4 plus 1, 5 minus 3 je 2, takže tohle je 2. A size je 0, 0, 0, size je 0. A pardon, size je 0. Tak, tady zase platí to stejné, co předtím. Kdyby to bylo něco vyšlo záporně, prostě odebereme to minus a necháme to plus. A spočítáme skóre úplně stejně. Všimněme si, size je 0. Jakmile size 0, my tady násobíme 0,5s, to znamená násobíme s, násobíme size. Takže násobíme nulou. Když násobíme cokoliv nulou, je to 0. A vidíme, že pak už k tomu nic nepřičítáme dál, po tom, co vynásobíme s, takže tohle automaticky 0. Je to 4 plus 4 je 8, děleno 2 je 2, teda 4, a pak krát 0, takže 0. Skór je 0, a teď je naše vyšší než jejich skor, no jejich je 0, naše 8.
Pokud je naše vyšší, tak si můžeme dovolit na nich zaútočit. Pokud naše není vyšší, to znamená je stejné nebo nižší, v takovém případě se musíme bránit. Takže tady můžeme zaútočit. Brně. A co ta třetí? Pojďme spočítat ty třetí. Takže když tady toto vyplnu. A pardon. Tak máme magenta. Tady tohle písmenko, to jsem možná nezmínil, to vždycky znamená první písmeno v té barvě, to už asi je teď jasné. U černé je to K, jako black. Bílo rozeznáte tak, že je tam napsané dvojité V. Tady toto je black. A snažím se najít bílou, ale to se mi asi teď nepodaří rychle najít. Tohle bílá. Tak. Takže co s tím? Magenta, bones, stripes. Sčítáme, tohle je pětka, trojka a pětka, to je 13. Pozor, tady ty pětky a trojky vypadají dost podobně. Musím se trochu naklánit, abych to viděl přesně. Takže to je 13. 0, 0, 0, to je 0. A size je minus 4, minus 7. Minus 7, to je záporné, takže odebereme záporné znaménko, to znamená, bude to plus 7. Tak, teď máme nulu, ale není to size, takže pozor. Jdeme normálně počítat. Zdvojnásobíme prostřední číslo, to je pořád 0. Přičteme k tomu první číslo, to je 13. A vynásobíme to 7 a vydělíme dvěma. A vidíme teď, bohužel zase ani jedno není sudé, takže musím 91 vynásobit. Teď to vydělíme, takže to bude 45,5. A teď, protože to bylo ale počítání pro nepřítele, tak to máme roundnout down, zaokrouhlit dolů, na rozdíl od toho, jak my jsme zaokrouhlili u nás nahoru. Takže prostě smažu desítnou část. Takže skóre jejich je 45. Naše skóre je 8, takže jejich je vyšší, anebo stejné jako naše. Takže se musíme bránit. A to je solve modulo. Takže takhle nějak to vypadá. Toto je docela dlouhý modul, takže už jich asi nestihnu moc víc. Ale já pro jistotu projedu, jak vypadají všechny ty jednotlivé vzory, ať tohle je jasné. A ty barvy asi nebudu říkat, to asi bude vidět. A až si projedeme tady tohle, tak potom ještě řeknu, co se děje se strajkama a tím skončí video. Pokud byste si kterýkoliv z těch modulů chtěli zkusit sami, tak nebudu tady čekat v tom videu, ale prostě si to kdykoliv pauzněte, vemte si ty informace, co potřebujete a log bude v descriptionu, takže si to můžete zkusit z popisku přímo. Tak, takže tady máme, já si budu značit, co jsme měli. Tohle znamená, že nemá emblem a tohle je chevron, to už bylo, že jo. Tohle jsou flames a chevron. Tohle je shield, takže štít a stripes. Pozor, tady jsou pruhy a pak liney. Stripes jsou opravdu, že tam hodně pruhů. Parallel line znamená, že to je jenom dvě bílé čárky. Tak, jdeme dál. Tady máme skull. Tohle je lebka. A tady tohle je X-ray, to znamená X-ko. Pozor, není to cross. Zase, velké upozornění. Není to cross. Tohle je lebka byla a tohle jsou teda paralel horizont lines. Jo? Ne stripes, ale paralel horizont lines, protože to je jenom dvě čárky. Tohle zase X-ko a Bones, tu už jsme měli, jestli se nepletu. Ne, Bones jsme měli, ale já jsem ji neznačil. Tohle jsou Swords, takže meče to jde poznat. A tohle jsou Vertical Lines. Vertical znamená nahoru dolů, že jo? Tam to bylo doleva doprava, ty horizontal. Tohle všechno máme a teď už hledáme jenom Cross a Nun. Teda Cross a Bomb. Tady je Bomb. Bomb jde docela poznat. A kde máme Cross? Hledám vpravo Cross a nebo Nun. Tohle není cross, to je X, pozor na to. Jo, pardon, budu překlikávat pomaleč, kdybyste si to brali ty informace. Tak. Tohle je cross. Cross je plus sign, vypadá to jako plus. Takže pozor na to. Cross je plus. A tady, jo, už jsem to tady proklikával. Tohle znamená, že tam nic není. Žádný line pattern znamená tady tento kruh. Tak, a to už je všechno. Všechny z tady z toho modulu. Teď, co se stane, když budu klikat na to, když už je to solvnuté, vidíte, že nic nemůžu s tím interagovat, snažím se mačkat, ale nejde to. Zároveň, když by se vám stalo, že strajknete uprostřed, třeba první je pás a teď bych strajknul, tak vidíte, že ten pás tam zůstane. Pořád tady je pás. A pořád můžu mačkat pás a pořád to bude pás a neposune se mi to samo. Takže pozor na to, kdyby vám třeba kdybyste to všechno přečetli expertovi, všechny ty čtyři informace u každých třech hradů, on si to všechno udělal sám a pak řekl, OK, je to pás a tak pás, tak v takovém případě nemůžete zmačknout prostě pás a tak pás, protože dostanete strike, protože se to nepohlo, protože jsem pořád na prvním hradu. No ale potom, když se pohneme, víte, tohle taky bylo pás a tohle tipnu defend. Nemůžou být všechny tři pás, jsou vždycky buď maximálně dvě pás, navíc větší šance je, že to bude pás, takže když jako nemáte moc času a máte ještě hodně možných strajků, tak je dobré prostě zkusit ten modul tak, že dáte pás
pás a potom si jednoho z nich vyberete. Můžete si třeba spočítat své skóre a potom na základě toho se rozhodnout, co budete typovat. Když by vaše skóre bylo nula, tak automaticky bude všechno, všechny proti všech nepřátelům se budete bránit, že jo? Protože nikdy vaše skóre nebude vyšší než jejich, protože jejich bude vždycky nejméně nula. Takže bude maximálně stejné, což znamená defend. Tak, takže tohle jde docela dobře typovat, když jako nemáte ten čas, ale jinak samozřejmě to netypujte. Tak jo, to by bylo asi ode mě všechno tady k tomu. V suvenýru to není, kdyby to někoho zajímalo. A to je tady ode mě všechno. Když jsem jakékoliv poznámky, cokoliv, komentáře, tak to dejte do komentářů a budu se teda těšit, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, subscribe a budu se těšit u příštího tutoriálu. Mějte se hezky!